Salam aleikum na utajované základně. Ano, port automatovky Pac-Man, nedávno přenesený na Apple 2GS. Hra stará, ale na Apple 2GS vlastně nová. Tato hra je taky už vlastně stařešina. Port z Atari 2600 z VCSky. Je to Adventure. Nepamatujete? Populární hra, ve které chodíte čtverečkem a potkáváte kachny neboli strašlivé draky. Což měla být vlastně textovka převedená do omezeného prostředí Atari VCS se spritey a textovka bez textu. A ještě jsme na žádnou kachnu, tedy zlého draka, nenarazili. Konverzí těch starých automatovek je víc, tohle zrovna Night Driver. Automatovka z konce 70. let, kdy jenom napodobení jízdy ve tmě, kdy jsou vidět jen patníky a nic jiného, umožňovalo na tehdejším hardwareu dojem 3D pohledu. A toto je hra Bugs, což je vlastně klon centipédů. Hraje se myší. Další hra, která se dlouho toužebně očekávala, Dragon Slayer, dračí doupě, předělávka známé automatovky. Bill Palmer, další hra z poslední doby pro Apple 2GS. Z titulního obrázku je jasné, že Bill Palmer je prostě hrdina, něco mezi Indianem Jonesem a Indianem Jonesem. Portovaná z Atari ST. Hra totiž byla naprogramovaná v GFA Basicu a dá se proto snadno překompilovat pro Apple 2GS. Klasická adventura. Dá se popovídat s Trumpem.
Samozřejmě, teď se nebudu snažit nastartovat, protože když nastartuju, tak auto vybouchne. No, měl jsem pravdu. Pak tu máme Legerii, což byla literární experimentální hra pro Atari ST a Macintosh. A teď byla rovněž portována na Apple IIGS. Hra je trochu zvláštní, s vtipnými obrázky. A když jsme u těch divných francouzských her, většinou to jsou obrázkové textovky nebo interaktivní komiksy, jsou tu Les Passagers du Vent, což byla hra, textovka s obrázky, která se ovládala vlastně jenom tím, že někdo mluví. Na Apple IIGS byla v koncem 90. let portována neúspěšně, nebylo to doděláno. Ovšem v poslední době se podařilo jak první díl, tak i ten druhý na Apple IIGS převést. Teď vidíme ten druhý a podíváme se na jeho herní mechaniku. Máme tu obrázek, ve kterém jsou jednotlivé postavy. Tohle to jsou vlastně šipky nahoru a dolů pro přepínání jednotlivých postav a toho, co můžou říci. Tedy teď máme k dispozici dvě postavy, jejich počet se může během hry měnit a můžeme si vybrat, co můžou říci. Je samozřejmě, jak jsme se dozvěděli, neslušné, když žena promluví dříve než král. Pokud to ve hře uděláme, tak se nám to bude velmi komplikovat. Zatím tady nemáme moc na výběr různých věd u různých postav, zatím říkají v podstatě to, co je předdefinováno. Teď jsem si mohl vybrat ze dvou různých reakcí. Teď musí naopak žena promluvit. Můžu si vybrat, co řekne.
No, mám k dispozici dvě odpovědi. Jedna se mi zdá horší než druhá. No poté, co se podaří úspěšně prokecat jedním obrazem, vstoupí člověk do dalšího. Zdá se, že teď mi žádná z postav nemůže přijít na pomoc. No tak to mi teda moc nepomohlo. Kouzelník mlčí, moudří průvodci konstatují, že jsme zrovna nezískali královu přízeň a budeme mít trošku smůlu v další hře. Tak a zase si v obrazu najdu ty lidi, se kterými budu dál pracovat. Nebyla by to Wordle, populární hra poslední doby, kdyby se na Apple 2 GS taky nedostala. No, tady se svou znalostí angličtiny končím, protože je vidět, že první dvě písmena slova jsou who, pak je něco, pak je s a zase něco, přičemž jediná samohláska, která mi zůstává, je u, je y. A nějak, když jsem zkoušel všechny možné kombinace dosud nepoužitých písmen, tak to nějak nic nedělá, musí to být smysluplné slovo, které on zná, a třeba tohle opravdu nezná a nevezme.